Zdravím vás u dnešního videa, jsem moc ráda za veškeré vaše ohlasy. Pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like a zanechat nějaký ten komentář. A pokud ještě nemáte mě odběr, tak ho samozřejmě dejte a nezapomeňte na zvoneček. Opět v dnešním díle nemůže chybět hrneček kávy a my už se můžeme brnout na to. Marilyn Monroe, vlastním jménem Norma Jane Mortensen, byla americká herečka, zpěvačka a modelka, která se stala jednou z největších ikon 20. století. Známá hlavně svým zářivým úsměvem, latinovými blond vlasy a smyslným šarmem. Stělesňovala ideál krásy a ženskosti své doby. Její kariéra zahrnovala mnoho úspěšných filmů, Marilyn však nebyla jenom povrchní kráskou, za jejím úspěchem se také skrýval velice komplikovaný život, plný osobních bojů, psychických problémů a neustálého tlaku, který na ní kladl nejen Hollywood, ale i vlastní očekávání. Její tragická smrt ve 36 letech dodnes vyvolává mnoho otázek a spekulací. Její raný život. Narodila se 1. června roku 1926 v Los Angeles. Její matka Gladys jí zapsala do matriky příjmení Mortensen po svém příteli, který však ještě před narozením Marilyn bohužel opustil. Podle všeobecných předpokladů byl otcem malé Marilyn Stanley Gifford, který byl zaměstnán u stejné firmy jako její matka, která pracovala jako střihačka u filmu. V roce 2022 bylo testem DNA prokázáno, že byl jejím skutečným biologickým otcem. Gladys i přes pokusy o rodinný život, například koupy domu, se o Marilyn nedokázala starat. Trpěla totiž dědičnými psychickými poruchami, jako jsou paranoia a schizofrenie. A také byla velice vyčerpána na dvousměnném provozu ve své práci, aby splatila hypotéku. To vše se podepsalo na jejím zdraví. Proto Marilyn trávila část svého dětství v pěstounské péči. Toto období sama Marilyn líčila ve velice temných barvách, což se poněkud ukázalo jako velice zkreslené. Ve věku necelých 16 let, 19. června roku 1942, se Marilyn na přání své opatrovatelky Grace Goddardové provdala za Jamese, ve zkratce Jima, Daughertyho, aby nemusela pobývat v sirotčinci. Grace byla klíčovou postavou v životě Marilyn, protože to byla právě ona, která ji přivedla do světa filmu. Vyprávěla jí o hollywoodských hvězdách s vizí, že se z ní jednou možná stane velká hvězda na stříbrném plátně. Vstup do světa Hollywoodu. Sotva 20letá Marilyn Monroe začala pózovat na různých fotografiích. Ještě jako brunetka se objevila na titulních stránkách časopisů. Její ambice však sahaly mnohem dál a ona toužila po hraní. Obcházela castingy a snažila se prorazit. Objevila se i v několika filmech kategorii B a byla viděna například v komedii Bratří Marxů Šťastná láska. Skutečný zlom přišel až se setkáním s 50letým filmovým agentem Johnnym Headem, který jako jeden z mála věřil v její talent a snažil se jí pomoct. I když byl z jeho strany přítomen je romantický záměr. Marilyn jeho nabídku na manželství odmítla, protože ho prostě nemilovala. Využila však jeho kontakty a získala roli ve filmu Asfaltová džungle od renomovaného režiséra Johna Hustona. Rok 1950 přinesl Marilyn vstup do Hollywoodu a smlouvu se studií za $75 týdně. I když šéf 20th Century Fox Daryl Zanuck neměl Monroe právě v oblibě, musel uznat, že diváci si jí začali pomaly všímat. Její jméno se začalo objevovat v reklamních letácích a v letech 1951 a 1952 získala roli ve filmu Vše o Evě, kde na plakátech již zastínila tehdy populární Barbaru Stanwickovou. Velkým zlomem v kariéře nastal díky fotografiím, které byly na svou dobu považovány za nevhodné, které teprve ve svých 22 letech dělala kvůli tomu, že měla hlad a potřebovala peníze na nové auto z důvodu, že potřebovala dopravu na castingy. Proto přijela nabídku Toma Kellyho
pózovat pro umělecké akty. Po odhalení její identity vyvolaly tyto fotografie veliký rozruch. Daryl Zanuck zuřil a ženské spolky byly pobouřeny její nahotou. Monroe však svým velice chytrým komentářem tuhle situaci hravě otočila. Ženy ji začaly litovat a muži slepě obdivovat. Při natáčení filmu Omlazovací prostředek se seznámila s hvězdou baseballového týmu New York Yankees Joeem DiMaggiem. Tento téměř 2metrový rodilý Ital se jí vytrvale dvořil. Marilyn nadále natáčela a objevila se i v několika zajímavých rolích. První z nich byla psychopatická vychovatelka dětí Nell ve filmu Neobtěžuj se klepání. Její krása i v upnutých šatech zůstala nepřehlédnutelná a její vyšinutost v tomhle ponurém filmu se velmi hodila. Henry Hathaway pak měl pro Marilyn připravený scénář s druhou zajímavou rolí ve filmu Niagara. Tento film jí ukázal jako hvězdu velkého formátu. S jejím jménem v titulcích na prvním místě. Její role cynické a zákeřné ženy Rose, která podvádí svého impotentního manžela a provokuje každého muže, kterého potká, byla naprosto originální. Film je především známý svým nejdelším záběrem na ženskou chůzi, kinematografii. Údajně si pro tuhle scénu Marilyn uřízla podpatek u pravé boty o 1 centimetr, čímž vytvořila pověstný pohyb boků připomínající písty. Navíc hrála svou první a vyloženě negativní roli, protože role Rose byla cynická, zákeřná a nespoutaná. Vzestup ke slávě úspěchu s filmem Niagara se Marilyn Monroe objevila v dalších filmech, které nesly v sobě tradiční prvky jejich rolí. Atraktivní, přihlouplá blondýnka, což bylo právě kontrastem hladnokrevné postavy Rose z Niagary. Mezi těmito filmy vynikaly například Páni mají radši blondýnky a Jak si vzít milionáře. Premiéra druhého jmenovaného filmu byla velice pompézní korunovací na královnu Hollywoodu. Ve filmu Páni mají radši blondýnky vytvořila Marilyn zdánlivě hloupé blondýnky Lorelei Lee. Její partnerka, hollywoodská hvězda Jane Russellová, hrála roli brunetky Dorothy Shaw. Film se stal nejnavštěvovanějším muzikálem roku 1953 a Monroe a Russellová nejenže v studiu vydělali velké peníze, ale také se stali přítelkyněmi. Marilyn vyzvídala Jane na téma manželství se sportovcem a obě se znali i ze střední školy. Úspěch filmu přivedl obě dvě k zanechání otisku dlaní a nohou před Graumanovým čínským divadlem. Studio se rychle rozhodlo na úspěch Marilyn navázat dalšími projekty. Měl jim být westernově laděný film Řeka bez návratu, ale Marilyn nebyla příliš nadšená tímhle projektem, ale musela splnit závazky, které podepsala Foxu. Další film Není nad showbiznisem rovněž neodpovídal jejím představám, ale studio jí přislíbilo roli ve filmu Sláměný vdovec. Osobní život Marilyn byl v té době poznamenán zvláštními událostmi. 14. ledna 1954 se provdala za baseballového hráče Joea DiMaggia v San Francisku a následně podnikli svatební cestu do Japonska a do Koreje. Manželství však hned od začátku čelilo velkým problémům. Joeyho pobuřovalo Marilynino dráždivé vystupování a styl oblékání. Zatímco on toužil po ženě v domácnosti, ona se chtěla nadále věnovat plně herectví. Posledním hřebíčkem do rakve jejich manželství bylo natáčení filmu Sláměný vdovec, kde proud vzduchu z podzemního kanálu zvedne Marilyn sukni až nad ramena.
I když se pár krátce po natáčení rozvedl, na premiéře filmu 1. června 1955, která se konala v den Marillyných 29. narozenin, se objevili ještě pospolu. Její velké zklamání ze 7leté smlouvy s Foxem, která jí zajišťovala téměř stejnou mzdu, jako měli komparzisté, otázku, proč její právní zástupci nikdy tuhle smlouvu nedokázali napadnout, žádný z jejich životopisů nikdy nevysvětlil. Smlouvu napadl až Milton Greene, s nímž Marilyn navázala spolupráci. Unavená z filmů, které jí Hollywood nabízel, v roce 1952 rozhodla utéct do New Yorku, kde se zapsala do prestižního Actors Studia Lee Strasberg a ponořila se do světa dramatu a psychoanalýzy. Také se seznámila s newyorskou intelektuální společností a stala se členem rodiny Strasbergových. Susan Strasberg, dcera Lee a Paulí Strasbergových popisují detailně tenhle vztah ve své knize Marilyn a já. V New Yorku také potkala fotografa jménem Milton Greene, se kterým založila svou vlastní produkční společnost Marilyn Monroe Productions. Tato společnost byla krokem k její nezávislosti vůči Hollywoodu, který jí často nabízeli podřadné role ve slabších filmech. Prvním filmem vzniklý od její produkcí byl Princ a tanečnice z roku 1957, kde Marilyn hrála hlavní roli. Během tohoto období byla již provdána za spisovatele Artura Millera. Ve snaze ukázat svou skutečnou hereckou hodnotu a změnit veřejné vnímání se Marilyn vyjádřila následovně. Ráda bych hrála hlavní roli, které něco znamenají, která by něco lidem předala, ale můj vzhled tomu moc neprospívá. Jsem příliš jednostranný typ. Lidé si příliš zvykli na moji jednostrannost a cítím se, jak se stávají nepřátelští, když se pokouším změnit. Lidé vždycky znervózní, když se snažíte změnit. Ostatně si taky myslí, že se změnit nedokážu. Jsou také lidé, kteří si přejí, abych propadla. Nemám poté chuť je vlastně vidět a ani se jim celkově ukazovat. Studio Fox reagovalo na Marilynin útok z Hollywoodu a snažilo se jí nahradit záplavou platinově blond hereček s bujnými tvary, které nosily i šaty po Marilyn, ale žádná z nich nedosahovala takových kvalit a jejich úspěchy nevynikaly tak, jako ty Marilyny. Osobní život a manželství. Marilyn Monroe se v červnu 1942 provdala za Jamese, svého prvního manžela. Tohle první manželství mělo významný vliv na její kariéru a osobní rozvoj. V roce 1946, po 4 letech manželství, se Marilyn rozhodla pro rozvod. Jejich vztah skončil poté, co se manžel cítil být frustrován její rostoucí kariérou. Druhý manžel s Joeem DiMaggiem byl široce medializován. O jejich problémech od začátku vztahu jsme si už řekli a rozvod následoval v roce 1954. Marilynin třetí manžel byl s dramatikem Arthurem Millerem. Svatba s Millerem, která proběhla v červnu 1956, přinesla do jejího života nové, ale vítané změny. Miller, který byl uznávaným spisovatelem a dramatikem, měl na Marilyn velký vliv. Miller ji velice podporoval v jejím úsilí o hlubší herecké výkony. Podílel se dokonce i na scénářích. Jejich manželství však také čelilo velkým problémům. Marilyn trpěla psychickými problémy a Miller se ocitl na kraji své vlastní kariéry a potýkal se s krizí svého vlastního života. Kromě toho byla Marilyn často pod tlakem kritiků, veřejnosti a médií. Rozvod poté následoval v roce 1961. Manželství s Millerem, i když bylo umělecky obohacující, skončilo kvůli jejím osobním problémům a profesním neshodám. Marilyn Monroe byla rovněž spojená s Johnem F. Kennedym a jeho bratrem Robertem F. Kennedym, což vyvolalo velké množství spekulací a kontroverzy. Její údajné vztahy s Kennedyovými byly veřejně diskutovány, ačkoliv mnoho detailů zůstává
neověřených a čistě na bázi spekulací. Teď si povíme něco o filmu Někdo to rád horké. V originále Some Like It Hot je považován za jeden z největších komediálních klenotů filmové kinematografie a zároveň za jednu z nejznámějších rolí Marilyn Monroe. Natočení tohoto filmu začalo v roce 1958 a bylo poznamenáno několika komplikacemi, které se protínaly s těžkostmi v Marilyním osobním životě. Během natáčení se Marilyn potkala s vážnými zdravotními problémy, které byly částečně důsledkem její závislosti na lécích. I když se snažila omezit svoji konzumaci léků na spaní kvůli těhotenství, čelila častým problémům, včetně nevolnosti a těžkostem s usínáním. Její zdravotní stav se negativně projevoval na natáčení. Často se uzavírala ve své šatně a zameškávala začátky natáčecích dní, což vedlo ke zpoždění a frustraci mezi ostatními členy štábu. Marilyn se ve značné míře cítila podvedena. Přibrala na váze a cítila se nesvá ve svých šatech. Její pocit, že se jí celý štáb vysmívá a že už jejímu manželovi, ledově Arthurovi Millerovi, už nepřijde atraktivní, přispěl k jejímu psychickému a emocionálnímu stresu. Tragédie a úspěch tohoto filmu. V jejím osobním životě došlo k hrozné tragédii, když potratila své dítě den slavnostní premiéry filmu. Tato událost byla hlubokou ránou pro Marilyn, která už v tu dobu čelila mnoha těžkostem. Navzdory těmto problémům se film Někdo to rád horké stal obrovským trhákem a získal široké uznání. Film se stal jedním z nejúspěšnějších filmů v roce 1959. Marilyn za svůj výkon získala Zlatý glóbus. Kromě toho byl film oceněn i kritiky v roce 2000. Americký filmový institut vyhlásil Někdo to rád horké za nejlepší komedii 20. století. Film Mustangové. Film Mustangové v originále The Misfits, natočený v roce 1961, představuje jeden z posledních velkých projektů Marilyn Monroe a měl zásadní vliv na její kariéru i osobní život. Kontext k natáčení. Natáčení filmu začalo ve velmi nepříznivých podmínkách. Scénář byl stále v procesu a Marilyn dostávala upravený scénář těsně před zahájením natáčení, což pro ní v tu dobu znamenalo velký stres. Ovlivnilo to také její výkon a spánek. Psychické zdraví a vnitřní boj. Zdravotní stav Marilyn Monroe. Marilyn Monroe, která byla považována za jednu z největších hvězd Hollywoodu, čelila průběhu svého života a kariéry mnoha zdravotních problémů. Měly nejen vliv na její kariéru, ale i psychickou pohodu a manželství. V roce 1951 podstoupila Marilyn operaci z důvodu akutního zánětu slepého střeva. Ve svých 27 letech byla diagnostikována s endometriózou, což je stav, kdy tkáň podobná sliznici, dělohy, roste mimo ní, což způsobuje bolest a další zdravotní komplikace. Tento stav přispěl k její neplodnosti a několika dalším potratům. Potraty a mimoděložní otěhotnění. Marilyn za svůj život prodělala několik potratů. Během manželství s DiMaggiem potratila jednou a manželství s Millerem se jí vyskytly 2 mimoděložní otěhotnění, která musela být chirurgicky odstraněna. Psychické a neurologické problémy. Někteří životopisci a odborníci spekulovali, že Marilyn mohla trpět Menierovou chorobou, která způsobuje takzvané zvonění v uších a nedoslýchavost. Pokud by to byla pravda, choroba by mohla přispět k jejím komplikacím při natáčení. Monroe trpěla chronickou nespavostí, což jí vedlo k tomu, že často přicházela na natáčení pod vlivem drog a chovala se značně neprofesionálně. Dyslexie a psychické problémy. Marilyn měla také potíže s dyslexií, která stěžovala její schopnost se učit scénáře. K tomu se přidaly také psychické problémy, které byly částečně důsledkem jejího traumatického dětství a neustálého tlaku
hollywoodské éře. Nadměrné užívání léků. Marilyn byla velice známá častým užíváním léků na uklidnění a na spaní. Její psychiatr a další lékaři jí často předepisovali velké množství léků. Její psychiatr byl poté následně obviněn, že nezodpovědně předepisoval léky a že jí přispěl k její závislosti na barbiturátech. Bylo také naznačeno, že se za každou cenu snažil udržet Marilyn v roli své pacientky i za cenu jejího zdraví. V posledních letech svého života si Marilyn koupila haciendu v Brentwoodu v Los Angeles. Dům se stal její svatyní a místem útočiště. Nicméně se spekulovalo, že dům byl také místem jejího setkávání s bratry Kennedyovými, což mohlo opět přispět k jejím úzkostem a depresím. Kromě lékařů a psychiatrů, kteří jí předepisovali léky, Marilyn byla vystavena kritice za svoji psychickou a zdravotní nezpůsobilost. Něco musí ustoupit. Film Něco musí ustoupit byl posledním filmem Marilyn Monroe a jeho natáčení bylo poznamenáno jak jejími zdravotními problémy, tak konflikty s režisérem. Marilyn se sice snažila udržet svoji kariéru a veřejný obraz, ale její osobní život se začal více projevovat. V posledních měsících života byla Marilyn velmi aktivní na veřejnosti. Pracovala na sérii fotografií, časopisy jako je Vogue a Cosmopolitan a fotograf Bert Stern ji v červnu 1962 zachytil v řadě sexuálních aktů, které posílily její už tak silnou publikaci v médiích. Tato série byla publikována po její smrti, přičemž Sternovy fotografie byly pro její explicitní obsah velmi ceněny a vyvolaly velký mediální zájem. Richard Merriman z magazínu Life vedl s Marilyn Monroe její poslední rozhovor. V němž diskutovala o slávě a svém životě. Tento rozhovor, který doprovázely i fotografie, poskytuje celý náhled do Marilyna života a do jejich posledních měsíců. Rozhovor ukazuje, jak se Marilyn snažila vyrovnat s nátlakem slávy a se svými osobními problémy. Na oslavě narozenin JF Kennedyho, kdy mu bylo 45 let, Marilyn zaspívala písničku Happy Birthday ve značně přitažlivých a odvážných šatech, které vyvolaly velký rozruch. Šaty od Jana Lewise za $12,000 byly na tu dobu velice extravagantní a naznačovaly, že pod nimi Marilyn není vůbec nějak oblečená. Její výkon byl vnímán jako veřejná deklarace a její blízkost k prezidentovi posílila spekulace o jejich takzvaném vztahu. Marilyn Monroe se také objevil na titulních stránkách Playboye, kde její nahé fotografie, které byly pořízeny v jejím soukromí, vzbudily velký zájem. Hugh Hefner, zakladatel Playboye, se rozhodl tyto fotografie publikovat až po Marilyně smrti, jako projev úcty. Poslední dny Marilyn Monroe a její záhadná smrt. Marilyn Monroe zemřela 5. srpna roku 1962 v důsledku předávkování léky. Oficiální vyšetřování naznačilo, že její smrt je pravděpodobně sebevražda, ale existuje mnoho konspiračních teorií a spekulací o možné vraždě nebo nehodě. Marilyn Monroe byla nalezena mrtvá v noci ze 4. na 5. srpna ve svém domě v Los Angeles. Její smrt byla oficiálně klasifikována jako pravděpodobná sebevražda. Poslední dny před smrtí. Marilyn byla v posledních týdnech svého života v těžkém zdravotním stavu. Zůstala v kontaktu jen s malou skupinkou lidí, včetně jejich lékařů a přátel, a v červenci 1962 trávila část času na klinice, kde se zotavovala z únavy a z úzkostí. Večer před smrtí její hospodyně Eunice Mueriová si v noci všimla, že Marilyn neodpovídá na telefonáty a vstala, aby ji šla zkontrolovat. Když nenalezla žádnou odpověď po té, co na ní promluvila, zavolala na místo policii, která našla Marilyn bohužel bez známky života. Její následné vyšetřování ukázalo, že nebyly žádné známky po násilí
ani po nucené vzití léků. Mýty a realita. Závěr. Marilyn Monroe byla jednou z nejikoničtějších a nejznámějších osobností 20. století. Její kariéra ve filmu a módě byla pozoruhodná, ale byla také poznamenána osobními těžkostmi a problémy. V době svého života byla často vnímána jako sex symbol s imidží hloupé blondýnky. Celkově je Marilyn Monroe vnímána jako komplexní postava a její život byl plný kontrastů mezi veřejným obrazem a osobní realitou. Její odkaz pokračuje i dodnes, ať už skrze její filmy, módní ikonu, nebo jako symbol tragédie a krásy v hollywoodském světě. Tak já vám děkuji za slédnutí celého videa. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte komentář a like. Všechny mé zbylé sociální sítě najdete dole v popisku. Mám také herní kanál, který bude připnut dole v komentářích a my se vidíme u dalšího videa. Čus.